Začátek nového roku je důvod k pořádné oslavě. V Chlebičově si děti i dospělí užili pyrotechnickou show, která se odhrávala nad jejich hlavami. Po 3 letech se u nás koná tradiční novoroční chlebičovský ohňostroj a přípitek do nového roku. Nebe rozzářila několikaminutová barevná nádhera. Ohňostroj u nás připravuje jako obvykle kolega, obecní zaměstnanec Jiří Voch. A já jsem opravdu moc ráda, že přišlo tolik lidí. Občané všeho věku se spolu takto sešli, aby prožili společnou radost ze setkání a vyjádřili si podporu a zdraví do dalšího roku. Vstup do roku 2023 nebyl jediným cílem slavnostního připomenutí. A to, jak všichni víte, naše republika slaví třicátiny. A také naší nové, relativně mladé, samostatné České republice bych ráda popřála. A to, aby si zachovala svůj ráz, svou osobitost a svou samostatnost, jak dovnitř, tak i vně, v rámci evropského prostoru. Součástí akce byl symbolický přípitek. Jsem opravdu moc šťastná, že přišlo tolik lidí, přivedli děti, že si společně můžeme popřát, že si můžeme připít. A tak přeji i všem ostatním, nejen chlebičovským, šťastný, veselý a po všech stránkách dobrý rok 2023. Z Chlebičova, Radana Doležilová.